Já jsem Gusta a já vás vítám po dlouhé době u nového videa a zase je to reakce na různé kanály, protože u prvního dílu tam je neskutečných 250 zlínutí. Je to moje nejpopulárnější video, já prostě nechápu, jak to to mohli dát. 250 zlednutí, 15 lajků, 4 dislajky. Dislajky nikde neřeší. No, vlastně vy jste to tam naházali za půl roku. A tak i tak prostě. Takže se rovnou můžeme vrhnout na to. Jako první kanál tady máme Marťas 007. Psal si to do komentářů, takže klidně vítám tě. Teďka uvidíš můj názor na tvůj kanál. Za prvé, nevím, co točíš, takže se rovnou můžu kouknout. To tak přeskočím. OK. Asi bych točil spíš na šířku. Pokud by si chtěl uspět. Dobře. Čau té lidi, OK. Jinak dával bych... Jinak nahledovky. Jo, jinak možná se vám to bude trošku sekat, protože okay. Úplně... To je zvuk, tam je zvuk, pozor. Je na houby tedy Wi-Fi, protože... OK. Ty natačíš přes mobil. OK, to chápu. Na rovinu ti řeknu, moc lidí, kteří natáčí přes mobil, se neudrží a rychle půjdou dolů. No, vlastně ani se nechytnou, jednoduše řečeno. Kdyby si měl aspoň nějaký slabší výkonný počítač, slabší počítač, na kterém to aspoň půjde nějaká ta počítačová hra, tak by si měl podle mě možná i větší úspěch než dát na tom. Jak bych ti doporučoval udělat nový banner, nové logo, a nahledovky, ať se neopakují furt. Dobrá, tak to byl můj názor. Jdeme na dalšího. Jako dalšího tady máme Sauronek hraje. Sauronku, psal si mi to do popisku, já jsem ti reagoval tady na článek 13 povídání. To video je, dá se říct, propracované. Dá se říct. Já jsem to akorát preklikával. Akorát je hned ze začátku vidím, jako jak se to jmenuje. No, šablony. Šablony, ty tu máš v klidu, i uvítací video, dá se říct, to je úplně v chillu. Akorát tady mezi populárními kanály to bych možná smazal a nedával bych tam nic, protože takhle tak si dá se říct, že ten kanál propaguje jiným a vlastně oni to ani nepotřebují. Takže to tam je, dá se říct, navíc. Jinak bych změnil asi nahledovku tady a banner na 100%, protože tohle to nedává vůbec pojem o tvém vynálezství, dá se říct. Jinak banery, dá se říct, že máš dobré. Sauronek Ask a tak. Dá se říct. Jirka Král končí i ryb. OK, klikne na článek 13. Video. Večer proběhlo. Počkej. Bylo takových 200 lidí maximálně. 200. Jo. Tam vlastně prakticky povídáš všechno o článku 13, co se stalo s ním a tak. Vlastně kdybys měl podle mě lepší úhel kamery, třeba tak jak mám já, ne, tak dá se říct ze spodu, tak by si to možná měl i lepší graficky a tak. Možná ještě papers, please. Klasický papers. To udělám. Jo, takže... Jo, tady když já štuju hru, tak bych to roztáhl na velké rozlišení, nedával bych to takhle tak klasicky na to. Jinak popisky máš, to v klidu. U tamtoho jsem se nedělal, ten mě se ani neměl. Dobré, takže tohle to bylo moje hodnocení. Jdeme na další. Jako dalšího tady máme Lolíka, za co... OK. Banner, topovka. Profilovka, dá se říct, že taky topovka. Akorát mě štve náhledovky. Tady, špatná, není, dá se říct, že tady je. Poslední, a ty už nejsi asi moc aktivní, jo, to bude tím, že já jsem to měl točit dřív, no. To je no, doufám, že se díváš na to video, pokud jo, tak začíná tačet znovu. A, no vlastně začíná tačet znovu. OK, proklikám si nějaké video, třeba tady to. Takže ahoj lidi, já jsem Lolik a... Loliku?
ty máš ten mikrak jak já a ti co, to ti cením. OK, jdem se kouknout. Dneska lidi, tak tady máme den, kdy uděláme další ask. A chtěl bych sem, abyste psali zase otázky. Takže pište další otázky do dalšího asku. Ale tentokrát to nebyl obyčejný ask, ale takový trošku šílený ask. Prosím vás, pište tam rozumný slova do toho asku. OK, na rovinu ti řeknu. Míchej, dej tam, takhle se, ne Míchej, ale zmenší hudbu. A jdeš tam slyšet ty pořádně. A ne, možná si nastav dobře mikrák, protože já mám ten stejný, dá se říct, že mám trochu čistší hlas, než ty tam máš. Jinak popisek nemáš, to bych, můžeš za tom zapracovat. OK. Jakože jinak ten kanál je úplně v pohu. Akorát by to chtěl, dá se říct, tu šablonu, co měl ten předtím. A to je asi zatím všem. Já si myslím, že ten banner je docela libovej, docela dost libovej. No nic, jdeme na dalšího. Jako další kanál tady máme Ray. Banner bych možná změnil asi, protože nevím, co tě tady vystihuje, dá se říct, že jsi král, to asi poznám i z toho loga. No, tady to máš krásně udělané. OK, 800 zhlédnutí, proč ne? To ani nemám já, rip. A jo, dá se říct, kouknem se ještě na banery, jestli tam nějaké máš. Co? OK. Jo, ty děláš spíš takové YouTube popy a tak. OK. Proč ne? Tvůj běžný den. Jdeme se to pustit. Speciál za 36 odběratelů. Můj běžný den. Ráno vstávám tak ve 6:45. Staro. Už se rekorda čeká. Moderní. OK, Ray, chtěl bych ti říct, že by se tam... Buď tam, kde máš dost mezeru, kde nemluvíš, tak tam by to chtělo buď to vystřihnout, nebo tam dát písničku. I do pozadí by se hodila písnička. No, tak radši písničky než nic. A, dobře. Jestli tohle z toho nemělo být, dá se říct, tak komika prostě. Rozumíte mi snad. Tak se ta dobrý komika. OK, dá se říct, že... Jedno. Počkej. Já budu. Za 30. Musíte si vymyslet dobrý jméno. David Copperfield. Já budu. Adam Štikafield. OK, protože. Jinak pokud je tohle to baví, tak to dál natáčej. Jinak já si myslím, že se to chytne, pokud by se to sdílalo. Vlastně i na tom popisku by si mohlo trochu víc zapracovat. A ty banery hlavně. To je asi zatím ode mě vše, klidu. I tady to dost cením, že to tu máš. A zase tady populární kanály. Tohle co tu je zbytečné. Takže tohle to bych asi odstranil. Dobrá. Jdeme na dalšího. Jako poslední kanál tady mám Fakerman YouTube. Banner docela včulu, možná bych tu profilovku změnil. Jinak šablony tady máš, to jsou docela včulu. Tady máš to rozřazené, co můžem kouknout, možná později. Jinak videa. OK, dá se říct, že máš dost banerů. Proč ne? Vlastně tady ti některé chyby, nevím, jestli se s tím počítáš nebo to. Co si zkusíme pustit? Zkusíme si pustit třeba tady PUBG. OK. Dá se říct, že asi ty spíš streamuješ, než natačíš.
Takže jednoduše řečeno, mluv, pokud budeš mluvit, bude to lepší a lepší. Za tu dobu, co jsem to proklikával, si neřekl ani jedno slovo. Vím, že na PlayStationu nejde pouštět písnička, bo dál přes Spotify, to je, potřebuješ many, ale to nevím, jestli máš prostě. Doma je takhle, tak by to chtělo, akorát mluv a nevím, záleží na tobě, jestli budeš dělat videa, a nebo doma je live streamy. Možná tady to je video, nevím. OK, nevím, jestli za to mám stromku právě já doufám, že ne. V tom videu myslím, že nemluvíš. Jinak to intro. Tady bych to natáhl na celé. Tak jak to měl, myslím, jeden. OK. Docela v poho popisek. Každý na to musí zapracovat, na tom popisku, víte co. No a tady to byl poslední kanál, který jsem hodnotil. Jinak pište zase do komentářů, pokud chcete vůbec, abych hodnotil. Nebo můžete napsat content do komentářů, který bych měl natočit. A já se ho budu snažit natočit. Takže se mějte. A jinak můžete mi dát tady odběr na můj hlavní kanál, kde... Počkej, to je populární. Od nejnovějšího, pozor na to. Nejnovější. Teď si z toho zrazíte. 2 měsíce. OK. 2 měsíce zpět. Proč ne? Klasicky. Jinak... reklama, najdete na KubiStavlux, je to v popisku a koukněte se na tady ty videa, začínám tady projíždění na kole, tady kurník, jedna, dva, tady závod, ten se chytl, co, potom tady se to nechytlo a potom tady zase hasiči, dá se říct, že tady ten kanál je spíš na to, co mě baví docela, hasičský sport, miluju a projíždění na kole, dá se říct, že moje druhá láska, protože žádnou nemám ryb. OK, 50 shortbillů, zkusíme tam dát těch 60? No, po mojí aktivitě to už asi nepůjde, co? Dobrá, musím ještě zapracovat na různých videách. No. Jsem to náš mi dělal už nový banner, logo, takže jsem mu za to vděčný. V popisku budete mít, dejte mu tam odběr, protože to borec. A kdybych ho neměl, tak bych neměl ani nahleďák s logem, no. Víte, jak jsem debil, no prostě. Takže já si myslím, že už bych to mohl ukončit, nevím, jak dlouho už natáčím, ale snad to bude těch 5-7 minut, možná víc, možná míň, nevím. Zkusím to nějak sestříhat v klidu. A nějak chtěl bych říct, že na tom KubiStavlogs bude video každý pátek ve 4. A zkusím na tady tom hlavním účtu to rozjet v sobotu. V sobotu a napište, když tak čas, já tady to dám v sobotu ve 2. A když tak můžete napsat čas, kdybyste chtěli. Někdy v sobotu nebo, no asi spíš v sobotu. A můžete napsat do komentářů jak v sobotu, jaký čas byste to chtěli. No nic, tohle je vážně vše, takže já už se s váma loučím a mějte se. Čus.